První únorová neděle nabídla souboj Bílých Tygrů s Mladou Boleslaví. Duel, který má pro jeho aktéry příchuť derby. 8. Liberec a 10. Bruslaře před vzájemným utkáním dělili v neúplné extraligové tabulce pouhé 2 body. Vstup do utkání vyšel lépe hostujícímu celku. Od modré nahazoval kotouč Mitchell Filmen a po nešťastné teči puk skončil v síti. Byl to nešťastný moment, no. Já jsem do toho tam trošku šáhnul a jsem to Jardovi stečoval. Snažil jsem se to hodit za hlavu. V 10. minutě bylo vyrovnáno. David Griger odvedl dobrou práci za brankou středočechu a po jeho přihrávce z hranice brankoviště skoroval Jan Ordoš. Pouhých 16 sekund před úvodní sirénou Jan Šír vyslal Marka Zachara. Toho se pokusil na hranici faulu zastavit Martin Ševc, jenže Zachar stačil dlobnout do puku a ten skončil za zády golmana Jana Růžičky. Bylo pro osud toho dnešního utkání hodně důležitý, že jste vlastně hned během první třetiny dokázali otočit skóre. Jo, určitě, to bylo důležité, ukázala se síla našeho týmu a myslím, že to je dobrý krok k playoff. 26. minuta nabídla znovu vyrovnaný stav. Z brankové čáry ho zařídil dorážející Jakub Kotala. Ve 31. minutě podržel liberecké golmany Jaroslav Pavelka, to když zlikvidoval individuální akci boleslavského Martina Plánka. Ve 33. minutě Bílí Tygři znovu vedli. David Griger v přesilovce přihrával spoza branky a mezi kruhy zakončující Tomáš Filip se nemýlil. Na začátku 44. minuty boleslavští opět srovnali krok. Přečíslení 2:1 využil Mário Lunter. Nerozhodný stav vydržel až do 64. minuty. Po střelách Ladislava Šmída a Jaroslava Vlachasek do rážce dostal Michal Birner a překonal golmana Jana Růžičku. Liberec porazil v prodloužení Mladou Boleslav 4:3. Jak chutná první vyhraný derby mezi dospělými? Za první děkuji, no je to úžasný, že jsem hrál 2 zápasy, rovnou 2 výhry, tak jsem rád, že jsem třeba možná trošku pomohl. Jaký to je pocit vychytat výhru v derby? No tak určitě pocit je to skvělý. Myslím si, že jsme o trošičku dneska byli lepší a zaplať pánbůh, že to zůstalo doma, 2 body důležitý pro nás a kluci tam se hráli teďka 4:3 suprově a Birny to rozhodnul a bereme 2 body. Těžký zápas, oni jsou dobrý super a dobré jazdě a jsou fakt nepříjemný a jsme radi, že ty 2 body ostaly doma, připisujeme si jich do tabulky. Ty jsi do těch prvních utkání naskočil hned po boku Michala Birnera a Tomáše Filipiho, tak jak se ti s takovýhlema hodně zkušenými hráči hrál? No úžasně, kluci jsou skvělí, hodně mi pomáhají, vidí proti juniorce, jsou vyhraný, takže zkušený, nahrávají mi a je to paráda.